2H, 4H, 4H LC, 4 LLC, že vám to nic neříká? Tak to asi nejste jediný. Když se podíváme na různý fóra, na Facebook a tak dotazy na význam tady těch zkratek jsou opravdu evergreen. To je prostě furt dokola. A my se dneska podíváme na to, co který režim znamená a trošku objasníme ty zkratky, které máte na té malé šaltrpáce vedle té velký. Ještě to jsou dvě. Jdeme na to. Takže Míro, jsme u tebe v Pajero a tady jsou právě ty dvě zmiňované páky. A vysvětli mě jako idiotovi, kdy mám kterou použít. Ale nejdřív bych chtěl říct, že několik režimů vůbec jako pohonu 4x4. My teďka se nacházíme konkrétně v Pajeru se Super Select převodovkou. To je vlastně ta převodovka, která má úplně všechno. A jdem se na to podívat. 90% lidí bude jezdit 90% času na 2H režim. To je zkratka, která značí to, že máte vlastně pohony jenom pouze zadní nápravy. Dobrý. A druhý režim je tady 4H. To je teda stálý pohon všech 4 kol? Je to pohon 4 kol, ale který řídí viskospojka. Další, co tady teda máme, je 4HLC. Už se dostáváme do té debaty, kdy jako HL, proč je tam to L, je to low range, co to jako je? 4HLC je zkratka pro zámek mezinápravového diferenciálu. V tu chvíli už máme stálý pohon 4 kol v poměru 50/50. Aha, takže to LC je jako lock. Přesně tak. Anglický zámek. Tak, tyhle ty režimy v podstatě 4H používáme na tom asfaltu, kdy je mokro, kdy je tam sníh a necítíme už, že by ta klasická dvoukolka byla bezpečná. Dáme 4H. 4H LC, to už je, když vyjedeme i klidně mezi pole do bahna a už opravdu potřebujeme náhon 4x4 stálej, aby opravdu zabírali všechny 4 kola. Co je určitě důležité zmínit, u toho 4HLC je vlastně natvrdo 50/50. Je to vlastně stejně jako já, když v gymným zapnu 4kolku. To znamená, tenhle režim by se neměl používat na suchém asfaltu, na pevném podkladu. Měl by se vždycky používat na podkladu, který umožňuje lehký propust pneumatiky, aby se to prostě nerozervalo. Dalo by se říct, přesně. Ještě mi, Míro, řekni, mezinápravový diferenciál jsme vysvětlili. Tvoje auto má i závěrku zadního diferenciálu, je to tak? Je to tak. Závěrka zadního diferenciálu se opravdu hodí. Když přejíždíte muldy, křížení, jedno kolo máte ve vzduchu, druhý potřebujete, aby opravdu taky zabíralo. A vysune vás to prostě krásně dál. No a poslední poloha je tady 4LLC, to je teda redukce. Přesně tak, všechny kvality jdou výrazně dopomala. Tohle použiješ v hlubokém písku, při výjezdu prudkých kopců nebo sjezdu prudkých kopců, po případě jízdě po opravdu rozbitém terénu, kde překonáváš balvany a tak podobně. Stejně tak na redukci bude to auto i víc brzdit motorem. Proto kvůli těm sjezdům. Dobrý, tak pojďme ještě ukázat, jak se ty jednotlivé věci přeřazujou. Jdeme na to. Každý auto to má trošku jinak, každopádně jak je to v Pajeru. Co můžu zapínat za jízdy, kvůli čemu musím zastavit, kde jsou nějaké rychlostní omezení. Díky viskospojce můžeš přiřazovat předek za jízdy až do 100 km rychlosti. Je to jak na režim 4H, tak na režim 4HLC. Když už potřebuju přiřadit na redukční převodovku, musím zastavit, dát neutrál a pak teprve zařadit páku na redukci, což znamená zkratku 4LLC. Pro úplnost, jak je to s tím zámkem zadního diferenciálu? Zámek zadního diferenciálu funguje vždycky s pohonem 4x4 a můžu ho zapnout do rychlosti 40 km za hodinu. To, že je někde uvedený, že se to smí zapnout nebo vypnout za jízdy, tak to ale pořád ještě neznamená, že to smí dělat v tahu. Vždycky je dobrý malinko z toho plynu sundat dolů. Je to tak. Tak si to pojďme naposledy shrnout. Máme tady režim 2H, to je pohon jenom zadních kol a ten používám na asfaltu po většinu času, když prostě jezdím po běžném povrchu. Čtyřkolka je 4H režim, používám to za zhoršených podmínek, když hodně sněží, prší a tak podobně. A je vhodný, když se mi střídá suchý a mokrý nebo zledovatělej povrch.
Zatímco 4 HLC, to už je stálá čtyřkolka a ten bych neměl používat tam, kde může být pevný povrch. Na pevném povrchu nikdy. Do bahna, do hlubokého bahna, tam, kde nestačí 4H, protože i s tím můžete jezdit prostě po bahně, po polňačkách a podobně. Jedete do něčeho horšího, potřebujete stálý pohon 4x4, 50x50, co máme tady, dávám 4HLC. Poslední, co tam máme, je 4 LLC. To je uzamknutý prostředek a redukovaná převodovka. Prudký výjezdy kopců, prudký sjezdy kopců, je jízda po velkých kamenech, po opravdu rozbité cestě. Tak tam 4x4 LLC prostě nutný. Jednoduše, když potřebuju víc síly, nebo když chci jet pomaleji. Asi tak. Pak tam máme ještě pár tlačítek. Zámek zadního diferenciálu, ten je třeba dobrý, když máte opravdu velký křížení. Obě kola potřebujete, aby zabírali. Tak. A to už asi bude všechno, nebo tam máš ještě nějaký tlačítko? Ještě bych tamhle zdendo měl, pojď se podívat, já ti... Že jsem se ptal, ne? Kam Ty jdeš? vole. Tak jdeme na to. 2H, 4H, 4H a kurva. Ještě jednou. No já jsem ještě nebyl v závěru, že? Takže Míro, jsme u tebe v Pajero. Jo. No, takže jedeme takzvaně s motorovým, přemotorováním. To je moc dlouhý, počkej. Já řeknu to jinak. Pojď. Není zdendo. Je to... počkej. Takže pojďme si to... Takže si to naposledy shrňme. Režim 4HL. 4H. Hele, já začnu se 4H. Takže si to shrň. Co je, co si tlevíš? Můžeme? Jsi ready? Ne, já si ty kratky nepamatuju, já je tam nemám. HLC, no. H, HLC, LLC. 4. Ne, 2H, 4H, 4HLC. 4HLC, 4LLC.